Slavnostní gala večer Městského divadla Mladá Boleslav je už 10. rokem pomyslnou tečkou za uplynulou divadelní sezónou. V uvolněném programu večera se všichni herci souboru představují publiku v nejrůznějších scénkách a hudebních vystoupeních, které si sami připravili. Součástí této akce je vždy také vyhlášení nejoblíbenějšího herce, herečky a inscenace uplynulé sezóny. Gala večer je taková naše mladoboleslavská slavnost divadelní. Je to v podstatě shrnutí toho předchozího roku. Je to ocenění inscenací herců a hereček, kteří vlastně měli nějaké speciální výkony. Je to taková naše oslava vlastně té uplynulé sezóny, kdy se ohlížíme zpátky, samozřejmě zjišťujeme, co měli diváci nejradši, co pro ně bylo jako nejoblíbenější, nejúspěšnější. A i pro nás je to taková možnost si trošku jako zablbnout, trošičku se schodit v tom dobrém slova smyslu, a my věříme, že i nás, jak to baví, tak to stejně baví diváky, doufám. Mladoboleslavské divadlo si stále drží vysokou úroveň, po covidovém propadu však návštěvnost stoupá jen zvolna. Samozřejmě ještě se nedostáváme na předcovidová čísla, to si nalejme čistého vína, nejsme na těch téměř 96 tisících návštěvnicích, jako jsme byli zvyklí před covidem, to nejsme. Pracujeme na tom, samozřejmě se snažíme co nejvíce komunikovat s mladým divákem, vychovávat mladou diváckou generaci, nicméně samozřejmě jsme spokojeni s tím, že se lidé navrací a navrací se rádi. Ale pojďme zpět na gala večer. Tam se vyhlašovaly výsledky ankety o nejoblíbenějšího herce, herečku a inscenace uplynulé sezóny. Nejoblíbenější inscenací bylo 6 tanečních hodin v 6 týdnech, kterou Městské divadlo uvedlo v režii Petra Mikesky na malé scéně. Nejoblíbenějším hercem se stal Milan Ligač. Ten upoutal například v inscenacích Teď mě zabijí nebo Návštěvy pana Greena. Cenu za nejoblíbenější herečku převzala Eva Reitrová. Ta excelovala právě v 6 tanečních hodinách v 6 týdnech nebo ve hře Je úchvatná. Do síně slávy byl tentokrát uveden klavírista Jakub Šafr. Ten s Mladoboleslavským divadlem spolupracuje už od roku 2003. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.